Aj! Útok! Do okolí hrazela ve výsadkových modulech nepřátelská skupina. Jsou to piráti z frakce Parta Divocí Gepardi. Zdá se, že chtějí použít své ženisty k vykopání tunelu kolem mé obra... Oj! Co to je za pankáče? Češký samopal, plamenomet, oj, granáty, Mumlinko, ten je pro tebe, snajperka, to potřebujeme, toho potřebujeme sejmout. Do prkínka, kam zautočili, sem. Zrovna takový slabý místo obrany, ještě nedokončený na hřbitov, tohle jsem chtěl přeměnit v takovou věž střeleckou. U nás právě vyhlásili požární poplach, tak doufám, že se nikomu nic nestane, ajajaj. U mě bude za chvilku taky poplach. Obrana tady bude k ničemu. No, nebude. My je můžeme nalákat na tuhle část zatím. Což mi připomíná sepnout. Ne, to je zapnutý. Proč to nedodává elektřinu? Oni jsou to volové, doktore. Dělej. Jo, sakra. Felis. Stardust. Všichni naverbovat, doktore, ty to. Mumlinko. Pojď taky. Radagastík. Čili, ty máš samopal. Kulomet, ty půjdeš taky, ty půjdeš sem, jedle, pojď sem, Darlon, pojď sem, Ježík nic, Sok nic, ukecanec by mohl jít taky, pojď sem, tak a zvířata, všechna zvířata do chlívku, schovejte se. Ty bys taky do chlívku, lenochode. Tak a... Dobrá. Mumlinko emlátit nebude, Mumlinko bude střílet. Výborně, Roberte, skvělý nápad. Použijeme minomet. Mumlinko, to je tvoje práce. Použij minomet. OK. Dobrá. A než začne útok, tak... Jako, kdybychom je nalákali na tuhle obranu, nebo do tuhle obranu, tak by mi to ani nevadilo. Ale ideální bude, a oni půjdou asi sem. A půjdu na tuhle věž, a tady jenom jedna, to je takový... Ajajaj. Já si půjdu odskočit na záchod, než začne útok. A... Vy můžete v chatu typovat, kdo umře. Z našich. Nebo jestli někdo vůbec. Tak jsem za chvilku zpět. Mumlinko by to viděla na Darlona, že umře. No, nevím, ale... Nevím. Tak, pojďte. Pojďte. Oni se budou chvíli... Jo, oni se ani nepřipravujou, oni rovnou jdou. A nejdou sem, jdou sem. Oj. On by tam teoreticky mohl někdo projít. Zásah. Na to místo. Tady se prokupávaj.
OK. Chcete se prokopávat? Chcete se prokopávat? Jedle tady zůstane, kdyby náhodou se snažili projít tudyma. Ukecanec... Bonry, pojď sem. Mumlinko, pal tam. Vy pojďte sem. O, dobrý zásah na Seven. Jak to schytal? On má dřevěnou nohu. On hází ty granáty, Parchan. Pojďte sem. A Stardust. Radagastík. Pojď sem. Ukecanec. Pojď sem. Už se... Kolem se potřebuje ušetřit? Kdo? Bonry to schytal. Jaj, oni mu tam něco hodili. Kdo má co? Nikdo nic nemá. Žádný zápalný ty. Něco bouchlo? Zápalný odpalovač. Jo, on má ten odpalovač, já jsem vůl, on má tohle. Šajt. Sakra, pryč. Ježíš, kam jdeš? Až to obcházíš? Trefa do hlavy. Hoj! Bonry! Blbče! Blbče! Nějak zmatkuje Bonry. Nějak zmatkuje Bonry. Bonry, nezmatkuj. Pal to sem. Máš brokovnici, co je pitomý, protože ten na blízko. Tak, Seven se rozhodl, že to zkusí tudy má, ale tady asi. Ten minomet, já ten minomet nechápu úplně. Tady je nastavit cíl, tak ten nastavím sem a on střílí sem. Je to tím, že má tak blbou mušku, nebo? A co je tohle z toho? Ukončí jakýkoliv probíhající útok, skvěle. Zkus to prdnout. Semhle. Tak, a ježíš, Radagastík to schytal. No ten zápalný odpalovač je největší peklo. Aj. Máme popáleniny. No on totiž má nastavenou, to je ono, on má nastavenou, počkej, tady někde, není to tady někde, omezení? Ne, kde to bylo? Přidělování. Tady byl u nich, dalo se někde nastavit ta reakce při útoku, nebo něco takovýho, sakra, kde to bylo. Tady, to je ono. Jasně. Změnit, jak bude kolonosté reagovat na blízké nepřátele, když nebude, když nebude ve vojenském náboru, OK. Protože on má, on dostal zásah a od té hry ta automaticky má nastaveno jako stáhnout se, tak jde sem. A já mu dám příkaz, aby šel sem. Ale on nezvolí tu krátkou, nejkratší trasu. On jde prve na to původní místo, který si sám zvolil, a pak až jde. Což prostě není dobrý. Aj, Bonry to schytal úplně. A je. Zvířata se tam pletou. To je hrozný tohle. Já ty vlky asi všechny prodám. Všichni domů. Ježík tady začíná hasit. Výborný. Ježíku, to je skvělý nápad, ale. Jo, já jsem si nevšiml, že on tady na nás hází ty granáty. A tady zrovna jeden. Tady zrovna jeden letí.
ne, ne. Žije. Čili je mrtvej. Darlon žije. Fuck. Soku. Kde je na tom nejhůř úplně? Darlon je na tom nejvíc. Nejvíc, nejhůř. Ty kráso. Zrovna ten, on tam hází ještě další granát. Spacing. Jo, přesně. Spacing. A okej, okay, tohle není zrovna dobrý. Není zrovna dobrý. Není zrovna dobrý. Ano, krát. Fuck me. On má... Nemá nic. Oj! Oj! To není dobrý, to není dobrý. Tady to není dobrý. A ty zvířata neútočí prostě. Oni jsou vypuštěný. Roberte, přišel tvůj čas. Zautoč zblízka. Ježiš, ona ho fakt zabila. Já jsem se na to nechtěl koukat, ale ona ho fakt trefila. Wow, jedle se tady brání útoku třem. Ha! Wow. Ká přesila. Akorát tady přichází druhý s flaškama, to není dobrý. A jedle, ty kráso. Aj, asi konec kolonie, ne, nestrašno. Jo, Mumlo, prosím tě, já nevím, jestli je dobrý nápad ještě furt střílet s tím minometem, ale proč ne? Ale vlk jde, vlk jde, vlk jde. Kdo to útočí? Rina, Rino, trhej Rino! Robert, aha, Radagastík. Útok, Roberte, zautoč. Doktor. Ukecanec. To je jenom menší čistka. Přesně tak. A... Mumlo, já mám takový pocit, že musíš jít na věc. Ty tam nevidíš. Aj! Riprino! kde je Robert? Jo, Robert je tady, okej, okay, Robert to nezvlád. Tady je to docela špatný, hele. Okej. Okay. Nemáme ještě někoho někde schovanýho? Fuck. Jedle! Výborně! Pojď, jsi sem. Wow, Rina přežila. No, nepřežila. Přežila! Dva zásahy granátem. To je super. Kráso. Oni už zdrhaj? Už zdrhaj? Psali to, že zdrhaj, ne? Prosím tě, už to tam neházej. Ne, jedle, ne. A. Sakra. Už zdrhaj. Jo, už jsou to. Akorát tady nám uhoří půlka kolonie. Já se nemám k tím jak dostat, to je ten největší problém. Mumlo. Zachraň mě.
jedle. Kde je na tom nejhůř? Bezprostřední nebezpečí není. OK, ty jsi v pohodě. Bondry, smrt za 11 hodin, já za 15, Radagastík za 6, Robert za... Robert je mrtvej, skoro. Jak to vypadá tady? Chili mrtvej, Felis 6,8 hodin. Shit. Kde je Ježík? Jo, Ježík si tady fláká, OK. Ježíku... Pojď sem. Stardust, zachráň Felise. Jedle... Pojď zachránit Roberta, ale tomu jako úplně nedává moc šancí. 38 hodiny a ten je docela jako těžce zraněný. Damned Stripling, vítej, děkuji za follow. Vítej, vítej. Další Zetko do skleničky. Mluvili krávy těhotná, hehe, super. A teď tam tady hoří vlci. Nechoďte tam! Blbci! Mumla, proskoč, zachraň mě! Děkuji. Díky. Kam jdeš? Proč jdeš? Proč to obcházíš? Proč neprojdeš zase těma plamenama? Já tady můžu zrychlovat, OK. Ježíku... Počkej, jedle zachránil toho, jo, Ježík. Oh, Ježík se ale nedostane k... Radagastíkovi. Co ukecanec? Ukecanec hoří. Sorry, Radagastíku, ale ukecanec... Ukecanec je náš. A ty už to navíc asi nedáš. Ale možná ani ukecanec to nedá. Dalej, vytáhni ho, Ježíku! A Radagastík umřel. Vytáhni Ježíka, teda vytáhni Dominika, dělej! Aha, sakra, ještě Bondryho musí někdo zachránit. Kdo je volnej? Sok je volnej, ale Sok musí ošetřovat všechny. Stardust tam musí jít. Sakra. Seš originální člen kolonie. Ukecanče. To víš, že jsem zvolil tebe. A zajímalo by mě, já mám totiž zvířata. Rina zemřela. No, ještě aby ne po těch dvou granátech, co po ní mumlinka mrskla. Ha, on byla těhotná. Já mám nastavenou Delailu, žlutýho Denise a Lailu. Jo, oni jsou ale uvnitř. Jo, proto to zase nefungovalo. God damn it! Oni se přes ten požár k tomu Bondrymu nedostanou. Kdo nese toho? Kde je? Jo, tady. Robert. Ne, tady je Robert už, aha, OK. Ne, jo, Robert. Jo, tady je Robert, OK. Ale... Já označím Roberta, ono mě to přesune na to místo, kde je, ale ne... Shit, nazdar. Mě tam mrskne do té postele. 13 hodin. Jsem ještě cajk. 40. Aj. Feli se musí zachránit. To je originální člen. Jsi ošetřenej? Ztráta krve extrémní. Shit.
1, 2, 3, 4, 5, 6. A on se možná bude hodit teďka, když to. A přemýšlím, že ho propustím. Abych se ho mohl udělat nemocnici. A tak já můžu udělat nemocnici z ostatních lůžek. Jen bude na prd, že to mají daleko. A můžeme udělat tady z tělen z těch. Bonryho. Protože jsou blízko skladu tady s lékama. Čili už to potřebovat nebude. Vytáhni mě z ohně a ať ho zachrání Ježík. No jediný, kdo ještě potřebuje zachraňovat, tak je Bonry akorát. A ten teda asi uhoří, protože to nestíhne Ježík. Ne, Stardust tady je. Stardust, zachraň ho! Ne! Co dělá? Hoří. Tak, ale co dělá lenochod v požáru, no, hoří taky. Na popáleniny. Ona se ho snažila Bonryho zachránit a má popšívat ho, tam, to je bomba. Má z toho akrát popáleniny. Mumlinko tam vběhne. Zachraň Bonryho, Mumli. Mumli si toho nebojí, akorát nevím, jestli to ještě přežije. A uhaste to. Hasí oheň, skvělý. Tak. Hele, nám to akorát vyjde, ta ošetřovna. Že jo? To je Bonry poslední. A tady je poslední to, poslední lůžko. OK. Tak. Felis. Smrt 79, 12. Oj, Robert! To nestihnu. Priority. Už ho můžu rovnou slíknout. Aspoň to nebude po mrtvým. Ne, vole! Proč nemůže použít tyhle bylinky z toho? Proč musí jít pro nový? 59, 57, 54, 52, 50... 47, soku, pohni, 4, 3, a nepřátelé jsou mrtví, nevím, 2, 8, 2, 6, 2, 3, 2, 1, 18, 16, 14, 11, 0, 9, 0, 6, 0, 4, 0, 2, aaaah, RIP, Robert a Bonry, aj. Kde je Bonry? Jo, tady. Oj. Zemřel na ztrátu krve. Ah. Takže 4 ztráty. Chili, Radagastík, Bonry a Robert. A Rina, vlčice. Tak, musíme uhasit oheň. A pak se můžeme starat o nepřátelé. Kde sok? On jde spát! On jde spát! Jako fakt! Nejdeš spát. Ten vlk ještě žije. Oh. Tak proč je škrtnutá? Sakryš. Ježíku. Zachraň Rinu. OK.
Mumlo. Počkej. Činnosti, doktor. Mumlo má trojku, no to není moc dobrý. Stardust, víš co, přestaň hasit požár a pojď léčit lidi. To by bylo docela fajn. Ukecanec je na tom docela dobře ještě. Nehrozí úplně nebezpečí. Já jsem na tom docela špatně. A ty seš celkem... Darlon je celkem vyléčený, ale... Stardust, pojď mě ošetřit teďka. Tak. A Mumlinko jde hasit. OK. Shit. Nemůže chodit, protože je škrtnutá. OK. Guts mrtvej, klonovač mrtvej, White mrtvej, Managan mrtvej, ty jsi živej, moc dlouho nebudeš, to nemá cenu, ty jsi mrtvej, mrtvej, a tady určitě nic nepřežilo, a zbytek vlastně utek, shite. Ten podpalovač, to je hrozná sviňárna. Ono to jako nic moc zásadního nedělá, ale ty kolonisti začnou tak panikařit a začnou dělat věci, začnou pobíhat a vy nemůžete pořádně ovládat. Šílený. Závažná nemoc, Felis. Jakou závažnou nemoc máš na mysli, kromě toho, že je totálně na kaši? Malé riziko psychického zhroucení, no to je výborný, to je super. Hele, já se sám léčím, už mám za 11 hodin. Nebo za 10, ne? A nejsem neschopen chůze. Pohřeb, no, udělám tě to, spálíme, postavím kremační pec, spálíme tě, dáme tě do urny a vystavíme si tě tady někde na poličku, hele, do skladiště.